Přece nejsem žabě kuchna. To je nějaký strašnický pochcánek. To bude buzerovat žižkovský grandy. Co je? Co? Teď mě pouštím, tak drž píčku, ty vole. Kundo, skurvená. Vlastně někdo odřel, jo? No, mě tady vzal ten autobus. Ty tak krávo, tak pěkně. Tady jako, když tak parkujte na chodníku, jo? Ty vole. Kapitán láska, Žižkov je to místo, kde se chlastá.